Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 18.10.2023 a já vám dnes pustím záznam z natáčení, které proběhlo včera 17.10.2023 na půdě parlamentu České republiky. A byla to debata na téma konflikt Izrael-Palestína, současnost, kořeny a souvislosti. Hovoří magistr Jiří Kobza a pan doktor Vladimír Zlínský, oba, jak víte, poslanci SPD, a inženýr magistr Tomáš Doležal, politolog a asistent Jiřího Kobzy. Já jsem prováděla záznam této debaty a s málem jsem také tedy přispěla. Takže doufám, že se vám to bude líbit a opravdu je to k zamyšlení, ano, protože samozřejmě všichni se straníme násilí, nikdo z nás násilí nechce a všem je nám samozřejmě velice líto obyčejných lidí a hlavně dětí, kteří se právě do těchto situací nebezpečí na životě a násilí dostávají. Ale jak vidíte, ty situace jsou vyhrocené již dávno a opravdu je to na zamyšlení a spousta lidí, jak jsem zjistila, ani nezná ty kořeny právě těchto velmi delikátních záležitostí, situací tohoto velmi, velmi jiného světa. Takže podívejme se, co nám k tomu řekne odborník Jiří Kobza, který samozřejmě ten svět zná osobně mnohem více než mnozí z nás. Takže já vám přeji pěkný poslech. Moderátorka Monika Piloni. Sešli jsme se nad důležitou otázkou, která vlastně plní zprávy těchto dní, a budeme si povídat o jedné události ze zahraničí, která samozřejmě má vliv i na životy nás všech, takže já bych sem poprosila nejdříve o slovo tady poslance Jiřího Kobzu, potom samozřejmě zde máme také pana poslance Vladimíra Zlínského a politologa a asistenta Jiřího Kobzy Tomáše Doležala. Tak budeme si povídat o tom, co se děje v Izraeli a co se děje v Gaze. Byli jsme svědky náhlého útoku komand Hamasu na izraelské území, na party, vlastně, která byla v jižní části Izraele. Byli jsme svědky leteckého výsadku na paraglidech, byli jsme svědky pokusu o námořní výsadek, který byl odražen. Byli jsme svědky pozemního útoku na vesnice, na kibuci, které se nacházejí nedaleko od pásma Gazy. Tyto útoky se vyznačovaly, aspoň podle zpráv, které byly v médiích a které se k nám dostaly, neskutečnou brutalitou a krutostí. Se jednalo opravdu o masové vraždění civilistů. Docházelo tam potom, když pominul ten moment překvapení vlastně z toho útoku, tak protože Izraelci většinou jsou ozbrojení, tak docházelo potom ke střetům, docházelo k přestřelkám, docházelo k tomu, že i útočníci tam zůstávali mrtví. Z těchto prvních dní jsou naprosto hororové zprávy o krutostech, které se tam děly, o vraždách dětí, které mě jako otce čtyř dětí jako těžce zasáhly. A samozřejmě se bavíme o tom, co bude dál.
celá ta úvaha o tom, jaká by měla být reakce Izraele, se táhla asi po dvou liních. To znamená, buď Izrael bude reagovat v rámci nějakých humanistických ideí a bude se snažit neútočit na Gázu, neohrozit místní civilisty, a nebo naopak izraelská odpověď bude tvrdá a udeří prostě na Gázu jako na základnu těchto teroristů. Můj názor na to byl takový, že v momentě, když by Izrael reagoval, abych to řekl, měkce, tak tím vlastně vystavuje pozvánku na další útoky a bude si koledovat jenom prostě o další terorismus, protože tím samozřejmě povzbudí další teroristy. Pak, když bude reagovat tvrdě, tak udělá přesně to, co po něm Hamas chce. To znamená, v ten moment se rozjede obrovská propagandistická kampaň, že Izraelci vraždí civilisty, a zavraždění izraelští civilisti, které zavraždila ta komanda Hamasu, budou tím pádem odsunuta do pozadí, protože ta podpora mediální, kterou mají Palestinci a oba obyvatelé Gazy jako takové, tak ta je samozřejmě velmi, velmi intenzivní a velmi široká až celosvětová. Tam samozřejmě do toho vstupují zásadní otázky, například proč Hamas zaútočil vůbec. Když pominu ten symbol, že zaútočil ve výročí Jom Kipurské války. Tam těch úvah samozřejmě je mnoho, protože těch mezinárodních a geopolitických vlivů, které tam do toho zasahují, je skutečně hodně. Jedna z nejnápadnějších linek, která tam je, tak může být pokus Hamasu narušit v podstatě, nechci říct usměřování, ale zbližování Saudské Arábie a Iránu. Tam samozřejmě otázka států zálivu, zejména Kataru, kteří jsou hlavně financiéři Hamasu a jeho akcí, tak tam v momentě, kdy se snížilo napětí v oblasti, tak samozřejmě se sníží i jejich význam, sníží se jejich váha politická. Další věc je samozřejmě otázka turecká, otázka rozšiřování skupiny BRICS, která samozřejmě tím pádem zase otáčí ty mocenské zájmy, protože navzdory tomu, že zastánci Hamasu tvrdí a vyhrožují Iránem, který se vyslovil, jakože podporuje Palestince, tak samozřejmě otázka v momentě, kdy Irán se zaangažuje do této války, tak jeho šance na získání členství v BRICSu se budou snižovat. Proti tomu zrovna tak se do toho BRICSu snaží dostat Saudská Arábie. Takže v tom směru zase oni dva by neměli na sebe útočit, aby se tam dostali, protože pro oba dva je to, ten BRICS je velmi stabilizující prostředí pro jejich měnu, pro jejich hospodářství. Tam to, co se chystá teď, kdy vlastně jako jediné řešení té záležitosti, které vidím já, je prostě umožnit lidem, kteří nechtějí bojovat, aby odešli, aspoň z té severní části pásma Gazy, která je předělena na půl právě Válím Gaza, a aby tam zůstali ti, kteří chtějí bojovat. To samozřejmě naráží na zásadní strategii toho Hamasu, který používá civilisty jako živé štíty, za prvé. Za druhé, to naráží na neochotu okolních států tyto uprchlíky přijmout. Saudská Arábie, ta nebrala uprchlíky ani ze syrské války, ta odmítla rovnou, že nebude brát. Egypt má problém ten, že muslimské bratrstvo, které po takzvaném arabském jaru převzalo moc a začalo vlastně Egypt násilně islamizovat do té doby, než bylo sprženo vlastně násilným pučem armády a moc převzal generál Sisi, který tam dělal pořádek,
kterého já považuji za takového egyptského Atatürka. A současně i jordánský král Abdullah prohlásil, že nemá kapacitu na to, aby tyto uprchlíky přijal, protože Jordánsko samo je, co se týče zdrojů, a zejména potravinových zdrojů, velmi omezené na údolí řeky Jordán, ze kterého ale většinou vody stáhnul zase na své území Izrael. To znamená, z veletoku Jordánu přestává taková říčka a samozřejmě zavlažovat ty pole, která jsou sice velmi úrodná, tam mají 2-3 sklizně za rok, ale přesto všechno potřebují té vody opravdu hodně a ta tam není. Takže tady dochází k tomu, že vlastně ten přechod do Egypta zůstává uzavřen. Tam se jedná o to, že Egypt také prohlásil, že samozřejmě bude důkladně lustrovat všechny, které tam pustí. Což je takový paradox s tím, jakým způsobem zachází naše vláda například s nelegálními migranty, kteří přichází na naše území ze Slovenska a Maďarska, kdy vlastně oni nejsou schopni identifikovat, oni sice vezmou otisky prstů, ale už nezjistí, kdo to je, co má za sebou. Je to obyčejný člověk, nebo je to válečný zločinec, je to džihadista, je to prostě nějaký člověk, který bojoval v Islámském státě a tyto lidi prostě k nám pouští naprosto bez kontroly a nechávají je tady případně v tom režimu takzvaného strpění, protože z neznámých důvodů pro mě není možné s řami vypovědět zpátky do Sýrie, ačkoliv syrský prezident Bašár před půl rokem vyhlásil 9 prezidentských dekretů, kterými vyhlašuje amnestii pro všechny Syřany, kteří bojovali proti němu v rámci té občanské války, kterou tam rozpoutaly Spojené státy. A teďko vlastně všechno tohle dědictví se koncentruje i v tom, co se děje teďko v Izraeli. Ze severu byly hlášeny nějaké srážky, občasná výměna střel s libanonským Hezbolláhem. A je pro nás samozřejmě tou nejklíčovější otázkou, která tady je teď, ta, že když skončil Islámský stát, skončila občanská válka v Sýrii, tak al-Baghdadi vydal instrukci bojovníkům, aby se přesunuli v rámci té vlny uprchlíků, aby se přesunuli do Evropy, aby zde zakládali spící buňky a aby, cituji, přesunuli boje na území nevěřících. Takže teď je otázka ta absolutně klíčová pro mě, do jaké míry ten útok Hamasu na izraelské civilisty bude tyto buňky inspirovat. A popravdě řečeno, už se objevují signály o tom, že těm buňkám dochází poselství, aby se aktivizovali. A víme, co se stalo teď v Bruselu. Byl tam útok střelnou zbraní. Víme, že byl útok nožem ve Francii, ve Švédsku, tam už bojují gangy mezi sebou, tam už to snad ani nepočítají. A víme také, že migranti, kteří přicházejí a násilím prorážejí bariéru, která je mezi Srbskem a Maďarskem, tak už přicházejí a jsou ozbrojení. Takže je prostě situace, která je velmi složitá, pro nás velmi nepříjemná, protože česká policie, česká armáda absolutně není připravená na něco takového. A teď je otázka, že do jaké míry to třeba vědí teroristi. Jedna výhoda, kterou zde máme, je v tom, že zde kromě Modlán a někde kolem Setína, kde jsou ty muslimské enklávy, tak tady není žádná no-go zóna, žádná velká oblast, kdyby žili jenom muslimové, kde tito teroristé se můžou vyzbrojit, připravit a kde můžou zmizet po provedení útoku. Takže to je na jednu stranu výhoda, na druhou stranu nevýhoda je v tom, že oni vědí, že prostě náš bezpečnostní aparát v podstatě na ně teď asi nedosáhne, protože nevím o tom, že by nějakým způsobem sledovali, co se tady děje v rámci těchto enkláv, co se děje, jaké jsou tady aktivity a vlastně kdo sem přichází. Takže to je tak asi na úvod tady k tomu všemu, abych popsal trochu tu situaci, kvůli které jsme se tady sešli. No a teď je samozřejmě otázka, co bude dál, protože
Jak říkám, ty signály o tom, že by se měly aktivizovat tyto buňky, docházejí a musíme s tím tak nějak podvědomě počítat. No a vybírat si také, kde asi tak, případně to bude nebezpečné, který cíl si asi vyberou. A je otázka, jestli udeří spíš v Německu, nebo u nás, nebo v Belgii, nebo v Holandsku. To nevíme, ale fakt je víme, co víme, že jsou všude. Reakce? No, v podstatě nebudu moc reagovat, já se spíš budu ptát, protože že pan poslanec Jiří Kobza je odborník na slovo za tím, že dlouhodobě pracoval jako šarže na Fergiránu, takže tu problematiku tam dobře zná. Takže já budu mít několik dotazů, které mě napadají, tak vidím, jestli tady bude znát odpovědi, že mé dotazy jsou vždycky jako takové trochu šťouravé. Tak já bych se chtěl zeptat, myslím si, že to plánování té akce musí být nesmírně složité. Jakože tam bylo třeba velkého materiálního vybavení, které prostě stálo ohromné množství peněz. Ty lidé, kteří to plánovali, prostě museli mít asi i značné zkušenosti. Já bych se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že vůdci toho Hamasu jsou natolik kompetentní a schopní, aby tohle všechno byli schopni zrealizovat a ještě nějakým způsobem zásadním oklamat Shin Bet, která už se přiznala k tomu, že tam pochybila, že se tam nějakým způsobem nechali zmást a že nevě, i když měli nějaké indicie, že k tomu útoku dojde, tak nakonec tomu neuvěřili. Připadá mě to trošku, jak když Hitler chtěl zautočit na Sovětský svaz, tak taky tomu Stalin nevěřil a pak dopadli velice špatně. Pak se chtěl zeptat. Oni zautočili teda, asi to byly dobře připravené, a jestli si myslíte, že ta brutalita, která tam pravděpodobně byla, tak jestli byla cílená, nebo se ti mladěši, kteří tam byli lační po krvi, tak jako utrhli z řetazu, anebo to už byl jako záměr vyprovokovat ten Izrael k nějaké nepřiměřené reakci. Další dotaz mám. Takže a toho se mimo řečí. Dobře, zase. Takže tam. A začnu tím druhým dotazem. Já si myslím, že ta brutalita, že to bylo v tak širokém měřítku, že to nemohlo být náhodný. Já si myslím, že to bylo umyslný. A co se týče přípravy té akce, tak samozřejmě to už jsou neuvěřené informace, ale prosáklo do některých médií, že vlastně víceméně připravovali přes rok, že vlastní výcvik trval 2 měsíce a utajení bylo maximální, tam nebyla žádná elektronická komunikace, žádná komunikace přes mobilní telefony, všechno bylo jenom prostě v odstíněných místnostech ústně a ti útočníci do posledního momentu netušili, že jdou do ostré akce, až v momentě, kdy třeba na těch paraglidech startovali, tak jim dali ostrou munici, řekli tak a jdete. Jo? Či nikdo o tom nevěděl do posledního momentu. jako z toho pohledu ta akce byla připravená velmi dobře, velmi kompetentně, ten moment toho překvapení byl drtivý, to přiznávají i Izraelci. A zase na druhou stranu fakt je ten, že Hamas má za sebou 30 let zkušeností vlastně s terorismem jako takový i z většího rozsahu. Je otázka, kde vlastně probíhal ten základní výcvik těch útočníků, protože oni nejenom, že byli připraveni z hlediska výcviku, ale byli taky výborně vybaveni. Protože měli kromě samopalů munice granátů, měli protitankové střely, měli neprůstřelné vesty. Dokonce podle nějakých čísel těch zbraní zjistili, že jsou to zbraně, které byly odeslané na Ukrajinu. A takže to celé, včetně tisíců raket, kterými ostřelují doteďka vlastně izraelská města, to je obrovský objem materiálu. Obrovský objem, obrovská váha a už jenom ta logistika, která s tím souvisí, tak je velmi náročná. Samozřejmě jsou názory, že drtivá většina z toho tam byla propašovaná v rámci humanitárních nákladů, humanitárních dodávek, ale přesto všechno těch raket je doteďka vypálených, ale 3000, 4000, obrovské množství. A ten
podstatě jsou bombardována města, civilní oblasti, na to nezasahují žádné vojenské cíle. To znamená, zase v návaznosti na tu druhou otázku, tady ten hlavní útok je vedený teroristicky proti civilním oblastem, proti civilním lidem, proti dětem, ženám, lidem, kteří nebojují. Jo, a proti něm samozřejmě teď je mobilizovaná izraelská armáda, která je rozdělená na dvě části. Větší půlka je na jihu, připravená útoku na Gazu. Teď je otázka, jakou formu ten útok bude veden samozřejmě, protože víme už z druhé světové války, že nejstrašnější válka je bojovat domů v rozstříleném městě, kde vlastně je spousta skrýší, spousta různých tunelů, podzemní prostor, všechno se to dá zaminovat, všechno, všude se dají schovat ostřelovači. A je to dlouhé, krvavé, jako zažili Němci v Leningradu například. Ještě k té první otázce toho výcviku, samozřejmě otázka, kdo to všechno platil a celý ten způsob financování. Tak samozřejmě můžeme si myslet, kam asi jdou peníze z arabských fondů, ale také kam jdou peníze z evropských fondů, jo, které jdou na podporu Palestiny. Předsedkyně Evropské komise von der Leyenová prohlásila, že se musí strojnásobit pomoc Palestině a že se musí zvýšit kontrola, kam ty peníze jdou. Ono to funguje asi tak. Bylo to vidět krásně třeba na příkladu Somálska. Když somálský diktátor nechal vyhladovět svoje lidi, tak různé neziskovky a zemědělské fondy a státy tam posílali spoustu potravinové pomoci. Jenomže tím mu uvolnili peníze na další zbraně, na další armádu. Takže musíme si uvědomit, že i tímto způsobem vlastně se dá zneužít ta pomoc, která tam přichází, protože pakliže cílem Hamasu je zničení Izraela a Izraelců, tak já bych tady dodal ještě jednu věc. Oni žijí v kultu smrti a mučednictví a jsou přesvědčeni, že za každého zabitého Izraelce jim tam nahoře udělají čárku a všechno si jim připočítá, kdo budou až umřou a přijdou do toho sedmého nebe prostě za těma panama. A v podstatě oni nediskutují. Oni jsou přesvědčeni, že to je jejich úkol zabíjet do té doby, než je zabijou sami a pak budou konečně do toho ráje. A to dělá to školství. A to začíná ve školství, máte naprosto pravdu, protože velvyslanec Polášek v Saudské Arábii někdy okolo roku 2000 právě sepsal zprávu, která potom někde zmizela. Jsem si pokoušel dohledat ještě jednou, ale už to nešlo. O vlastně indoktrinaci dětí v Saudské Arábii ve školách. Když tam psal, že polovina školních osnov vlastně je o islámu, plus ještě v pátek chodí potom do mešit do těch madras, jo, kde nejenom se učí Korán a ty komentáře, ty hadisy, Mohamedovo nařízení a podobně o jeho životě, protože podle muslimů nejlepší muslim, který kdy chodil po zemi, byl prorok Mohamed a nejlepší doba pro islám byla, když on byl ještě naživu. No. A tam se učí prostě obdivovat teroristy, protože oni chápou, že zabíjet děti je dobrý, protože až vyrostou, tak by z nich byli vojáci a zabíjeli by Palestince. Takže z toho důvodu možná plynulo i to, že tolik dětí bylo povražděných právě v těch kibucech na jihu Izraele. Ale to už je moje domněnka víceméně nebo aproximace na základě této zprávy. Ale je zapotřebí si uvědomit, že v podstatě každý muslimský podnik odvádí daň na džihad. Každý muslim odvádí daň na džihad. Protože řekl prorok Mohamed, kdo nepřispívá na džihad, zemře smrtí pokrytce. Což různí lidé si vysvětlují různě. Od toho, že bude zatracený, když umře po smrti, anebo že ho potří zabít, když neplatí. To je pravda. Četli jsme to také v Gatesově institutu vlastně od autora Tavila, který tam přímo píše o tom, že i
teď skládali maturity v Palestíně a že tam bylo právě i několik otázek přímo z džihádu, takže přesně to, co říká zde Jiří Kobza, oni žijí vlastně tím, tou přípravou, tou nenávistí a bohužel tam píše, že málo studentů po maturitě bude pokračovat, protože bude připraveno okamžitě vstoupit vlastně do těch různých jednotek a žít vlastně to jejich poslání, který bohužel jako oni mají. Jenom před další otázkou tady k tomu bývalému, co tady bylo, takže Tomáš bych chtěl. Já vyjádřím se k dvěma věcem, jedné krátce, druhé trošku déle. Jirka perfektně rozebral, jak tu současnou situaci vazby v regionu, s neoddělitelnou souvislost těch událostí, co se staly těch brutálních násilných akcí a islámu jako takového sunnického zvlášť, toho regionálního ještě více. Co se týče toho, kdo financuje Hamas, kdo s ním spolupracuje, kdo ho řídí, tak musíme se zaprvé uvědomit, už to tady padlo, že Hamas není nějaká teroristická pouliční buňka typu RAF a podobně, ale desítky let trvající a budovaná politicko-vojenská hierarchická organizace. Její šéfové nežijí v panelácích v Gaze, ale v Libanonu, v Kataru, který je jeho hlavním financiérem, nikoli Irán a hlavně v Ankaře. A tam se připravovala tato akce i proto, že Turecko bylo kdysi vlastně hegemonem tohoto území, o kterém se bavíme v části východního středomoří v rámci Osmanské říše a zvláště po nástupu Erdogana a 20-letý vlastně přeformátování toho, kde si sekulární od Atatürkovského Turecka má nepochybně ambice dále a ještě silněji vstupovat do této oblasti a do její politiky a vlastně uspořádání, jak jste viděli v Sýrii, v Iráku, v otázce Kurdistánu a jinde. Jenom krátce bych vlastně Jirka popsal tu současnou situaci, jenom zmínil 3-4 takové základní mýty, o čem vlastně se bavíme, kde jsou kořeny tohoto konfliktu, kdo to jsou Palestínci a jaké jsou ty základní milníky této nenávisti. Jak jsme říkali, toto území mezi řekou Jordán a západem řeky Jordán směrem k Středozemnímu moři bylo součástí Osmanské říše do konce první světové války. Pak o ně přišlo Turecko nebo Osmanská říše jako poražený stát, spravoval jej na půl nebo částečně Británie a Francie ještě pod správou mandátu OSN. Žili zde Židé, samozřejmě tehdy v menšině, formou tzv. Alií přestěhovaleckých vlnce díky antisemitismu v Evropě od konce 19. století postupně přestěhovávali, budovali ty první kibuci a hospodařili a žili zde. Stejně jako tzv. Palestínci, což jsou sudečtí Arabové, podobně jako žijí v Libanonu, částečně v Iráku, v Jordánsku i jinde, čili není to národ bez státu jako Katalánci a Kurdové, ale jsou to v podstatě Arabové, kteří žili kdysi na tomto území. Po nástupu vlastně muftího a Husejního, který byl náboženským i politickým šéfem těchto Arabů v meziválečném době, byl to jeden z vzorů a největších podporovatelů Adolfa Hitlera, jako většina arabských pohlavárů a i Arabů jako takových, kteří bojovali jak ve Wehrmachtu, tak hlavně vytvářeli muslimské divize SS po Evropě, v Bosně, v Albánii a jinde, což právě obhospodařoval tento Husejní, tak ten vyprovokoval do té doby poměrně pokojné soužití Židů a Arabů na tomto území té historické Palestíny. Ty vraždy a vzájemné pogromy se stupňovaly a po druhé světové válce, po holokaustu, už to zašlo tak daleko, že OSN rezolucí z roku 1947 rozhodla o rozdělení tohoto území na stát Izrael a Palestínu. Židé to akceptovali, tento stát v červnu 1948 vyhlásili, Arabové nikoli a 5 arabských zemí, Irák, Sýrie, Jordánsko, Egypt. A teď tu pátu jsem zapomněl, ale byl o tom tady také řeč. Izrael napadli. To se opakovalo ještě několikrát jinak, v průběhu 6-denní války, jomkypurské války, které byly v libanonských válkách. Izrael se bránil, vždy zvítězil a výsledkem je toto území uspořádání. Izrael ve větších rozměrech, než mu bylo určeno, ale také nikdo nechce po Polsku, aby se vzalo západního území do prospěch Německa a dvě palestinské enklávy. Tato jižní Gaza na hranicích s Egyptem, kterou ale nezřídili Židé, ale Egypťané, ty nepřiznali nikdy občanství těmto Arabům a potom daleko větší, a to je taky další ohnisko napětí, takzvaná území západního břehu Jordánu, které přilehá k Jordánsku,
mezi lety 1948-1967, kdy Jordánci spravovali. Nyní je to autonomní oblast. Byl záměr, že tam vznikne takzvaný palestinský stát, ale po těchto událostí k tomu celé z těch době. Takhle je velice zajímavé. Já bych tady ještě zmínil. A velmi zkrácená. Šmahérka to určitě vyplní na další milníky. Asi tady hrají velkou roli populační trendy, které tam jsou, protože jenom to území Gazy pravděpodobně během posledních desítek let se neskutečně přeplnilo. A ta porodnost té arabské populace bude asi násobně vyšší než té židovské populace, takže dá se očekávat, že tam ten problém se bude v každém případě stupňovat. A taky bych zmínil třeba oblast dnešního Kosova, kde byla převaha křesťanů a postupně prostě tím, že je ta populace muslimská, má větší porodnost nebo plodnost, uhrnout, tak je jenom otázka času, kdy převáží. A jeden z důvodů, já jsem chtěl zmínit, jak jsem se hlásil, proč došlo k tomu útoku, je to, že tam dorostla nová generace lidí vychovaných v tomto směru, kteří jsou plně nadšení poznat, kolik 84 panen. 74 panen už jsou uložené jejich náručí co nejdříve, tak je to určitě velký tlak. A ten třetí dotaz, který jsem na vás měl, čeho já se obávám, tak Egypt a Jordánsko natvrdo řeknou, že nepřijmou ty uprchlíky. Podle mezinárodního... Oni to neřeknou natvrdo, oni to řeknou tak jako... No, dobře, ale tak posledně rezonuje to v mezinárodních prostředcích, Egypt nepřijmeme, Jordánsko taky nepřijmeme, k tomu nějaké důvody, že... Prolustrovat milion lidí není technicky možné. Ano, řeknou, máme k tomu nějaké důvody, nepřijmeme, je to bezpečnostní riziko. No a pravděpodobně na ně neplatí mezinárodní úmluvy, protože když je někde válečný stav a umírají lidi, tak podle práva mezinárodního, tak ty sousední země by tyto uprchlíky měly nějakým způsobem přijmout a případně dočasné pomoci. A čeho já se teda mimořádně obávám, tak já se divím, že to nenapadlo, a to se vám chci zeptat, tam pravděpodobně bude přístav té Gaze. Asi nějakým způsobem je to zásobováno po moři, takže já se obávám toho, kde prvního nadšeného velkamistu vítače napadne, že už je tam válka teda v Gaze a že je třeba je začít převážit do bezpečných území na území Evropské unie. A samozřejmě hned nastane otázka, jakým způsobem tyto migranty rozdělovat po celé Evropské unii, a my jsme se o tom bavili, jakým způsobem jsou vychovávání, v podstatě nepřevychovatelní, protože už od malička v tom žijí, já si myslím, že už ti malí vidí vzory v těch 18-letých, 20-letých, kteří prostě si ovádají si tu zelenou čelenku a prostě přikryjí si, ovážou si šátkem tu pusu a už jsou celý žádný se nechat zabít. Tak jako, já to vidím jako ohromné riziko a předtím prostě toho se bojím. A jak to vidíte vy, že by k tomuto mohlo dojít, vy dva teda, jestli to považujete za reálné, toto riziko, že nějakých 2,5 milionů Palestinců, nebo 2 miliony, asi ne všichni, ale jdeme tu dva, Wirtschaften das opět dva bude? No, já myslím, že politická situace se od toho roku 17 výrazně změnila. Paní Merkelová už tam nešéfuje a samozřejmě nemůžeme vyloučit, že nějaká německá neziskovka, že si řekne, že tam právě si vyslouší dojdou migranti z Libie, takže si tam zajede pro jiný. Ale nezapomínejme, že tam hlídku je americké námořnictvo a hlídku je tam především izraelské námořnictvo, protože byl připraven ten výsadek z moře, právě teroristický, který Izraelci překazili, a určitě si to pobřeží a pohyby lidí okolo budou lídat. Takže já si myslím, že teď to nebude zdaleka tak jednoduché, jako že prostě z Libie si koupí převaděči člun. Mimochodem bylo by zajímavé zjistit, kdo ty tisíce člunů nafukovací do té Libie dodává a motory. Jo?
protože to musí být taky kšeft snů. Ale myslím si, že tam právě se ty Izraelci budou hlídat a opravdu, když se budou snažit nějaké člony vyrazit, tak nejspíš nedopluví. Já jsem spíš na mysli, že tam přijedou velké lodě těch neziskovek, jo? Protože ty okamžitě si jim otevřou brány, že jak se vyhlásí, že je tam válečný stav, tak už jim nic nebrání. No, teď je otázka, jestli je tam Izraelci pustí. Přesně, to může být nastat totální námořní blokáda. Já si myslím, že to je málo pravděpodobné, protože Izraelci ví přesně, o co jde. A ne, že by chtěli chránit Evropu, ale budou prostě potřebovat tam opravdu ten prostor uzavřít. Protože taky by mohlo se stát to, že prostě se tam nějaké komanda naloží pod zámekou uprchlíků na velkou loď, povody jdou kousek dál, pak naskáčou do šluna, zautočí někde jinde na Izrael. No, nebo budou dodávat zvolení, jak se to stalo, to bylo turecká, Greenpeace a podobně. No, takže Izraelci jako vědí, co jsou zač, ty neziskovky, a určitě se budou snažit tím zabránit. Já jsem o tom přesvědčen. Takže jediná možnost pro mě přejít přes ten přechod tom Rafala, no, jak se to jmenuje, no. A tam pravděpodobně není přístav někde na tom Sinaji, že by je tam někde nalodili na Sinaji. Že by je vzali jako z Egypta. Ano, přesně tak. Že by je přístavu dost, že to by je mohli odvízt do Alexandrie, ale je otázka, jak se k tomu postaví Egypt, protože oni jsou pro Egypt obrovské nebezpečí. Právě, že se tam dostane Hamas, který posílí zbytky muslimského bratrstva, které se stáhlo do ilegality. A najednou tam může vyvstat zkušená ozbrojená síla, která se pokusí strhnout režim generála Sisiho. Přesně, Erdogan byl podporovatel Sisiho a muslimského bratrstva. No tak Erdogan se snaží o pozici islámského hegemona v oblasti, že jo? V podstatě, protože se jedná o sunnický islám, tak o to soupeří se Saudskou Arábií, ale ta není tak silná, jako je Evropa. Dobře, tak pro mě bylo určitým překvapením, že to jsem nevěděl, že to Turecko v tom hraje takhle zásadní roli, že vlastně ti vedoucí představitelé toho Hamasu vlastně žijí v Turecku, tak pak mě to zapadá do toho, že ta akce byla tak perfektně naplánována, protože samozřejmě ty turečtí velitelé, kteří pravděpodobně radili, jsou velmi kompetentní. Ano, protože byli v Sýrii, v Iráku, v oblasti. Posledních 50 let se bojují, že jo? Tam bylo zajímavé vlastně využití takových těch řeklových téměř až civilních prostředků, jako ty paraglidy a podobně, ale na to, aby prostě přeletěli 10 kilometrů, že jo? A tam hodili to na zem a začali útočit, tak na to stačilo. Mě by zajímalo teďka, jestli se dá teda predikovat nějaký vývoj, protože je vidět, že Izrael zatím se mu tam moc nechce, zatím váha, nevím, jestli je tam špatné počasí, údajně to svaly a počasí, že tam prší a hlavně je tam mlhavo, takže nemůžou nasadit drony a letectvo, kteří by je navigovali pak tu armádu. Tak teď je otázka, jakým způsobem se zachovají ostatní státy, které vlastně, jak se zachová Egypt teda? Tak jestli to pan Egypt, co si myslíte, jak se zachová Sisi? Sisi bude myslet především na Egypt. On to už prokázal vlastně, když byla válka v Libii, kdy egyptská armáda vlastně stála na západních hranicích, připravená zaútočit v případě, že by některý z těch libijských generálů se byl zatlačen, že by chtěl jako vstoupit na libijskou půdu. A myslím si, že jako voják je si plně vědom prostě situace, která tam je. Egypťani taky nejsou hloupí, taky to nejsou žádní naivkové. A taky už mají za sebou válku, vědí, co jsou Izraelci zač, vědí, jakým způsobem můžou bojovat. Vědí, že v momentě, kdyby se Egypt dostal do konfliktu s Izraelem, že budou mít velký problém zase se státy, které podporují Izrael. A to si taky rozmyslí. A samozřejmě Egypt má navíc ještě tu silnou kartu, a to je Suez. To je Suezský průplav, což je v podstatě životní tepna pro Evropu. Viděli jsme, jak to dopadlo, když se tam zašprejcovala ta čínská loď a 3 neděle trvalo, než ji dostali ven, tak tady se v podstatě zhroutily trhy. Jo. Kvůli jedný, několik, sice velký, ale přesto jenom jedný lodi ze všech těch 100 tisíců, které se plaví po mořích. A
můžeme předpokládat, že poslední věc, kterou Sisi bude chtít, je, aby se mu nějakým způsobem rozkolísal režim v Egyptě, což tou vlnou migrantů se určitě může stát. A jak říkám, tam přijdou lidi, kteří budou mít někde schovaný prostě sklady zbraní, ještě třeba které se nepodařilo propašovat do té Gazy, protože oni pašovali hlavně z Egypta. Takže jsou to lidi s bojovými zkušenostmi, ideologicky naprosto pevní, jako dokonale indoktrinovaní. A prostě oni tomu Egyptu můžou udělat dost velký problém. Už třeba tím, že tam stejně jako muslimští bratři vystřílí pár autobusů s turistama, a turisti tam přestanou jezdit. Ano, a na Sinaji operuje buňka Islámského státu, jsou tam i mezinárodní pozorovatelé, i čeští vojáci. Navíc Izrael má mírovou smlouvu s Egyptem, respektive Egypt s Izraelem jako první arabský stát. Jsou dávci, jsou to až i spojenci, takže tam rozhodně ty budou jednat ve shodě s Izraelem, po dohodě, a navíc, jak Jirka řekl, jsou to hráči na obě strany, mají výborné vztahy s Ruskem, neutrální a rozumné vztahy se Spojenými státy. Spíš to, jak jste se ptal, proč ještě nedošlo k útoku, může být způsobeno i tím, že teď probíhá obrovská kivadlová diplomacie Američanů, Rusů, Číňanů, Lavrov, Blinken se střídají, takže je možný, že se zkouší ještě najít diplomatické nebo nějaké řešení, které žádné strany, hlavně Izraeli neskomplikuje další situace dovnitř státu, ale zároveň umožní zachovat si tvář a pomstít ten útok. Toho vesla nikdy jako ovce, které už nikdy jako ovce a nikdo nesmí beztrestně zabít, že které jsou ústřední města po holokaustu izraelské politiky. Tak dobře, tak jižní hranice celkem zajištěná, jakž takž. A teďka se podíváme na západní břeh Jordánu, co tam můžeme očekávat, jaký bude vývoj tam a co bude tam. Ale tam je stejná otázka, jakou jsem říkal před chvílí. Do jaké míry ten útok Hamasu bude inspirovat další teroristy po světě. Samozřejmě včetně těch, kteří jsou na West Bank, kteří jsou na západním břehu. Jaký mají teda vztahy s tím Fatahem, který je tam vůči silou? Do určitý míry konkurenční, ale nikdo z nich si nemůže dovolit říct, že bude podporovat v tomto konfliktu Izrael. Jo? Takže spíš tam zase budou, taky tam mají děti, které prošly tou indoktrinací. A zrovna tak je otázka třeba, jakým způsobem se zachová Hezbollah na severu z Libanonu, protože ten taky váží část izraelské armády. A pak je samozřejmě ještě další otázka, jak se k tomu postaví Sýrie, protože ta je teď naštvaná na Izrael, protože tam rozbombardovali letiště v Aleppu a v Damašku minulý týden. Takže tam skutečně jako ten kotel začíná být hodně horký. A Turci, které velmi správně tady popsal Tomáš, tak Turci jako správný místní hegemon se to snaží rozmixovat, aby prostě to bylo co nejžavější, že? A oni z toho mohli vytěžit tu svoji mocenskou pozici. Co se týče problémů západního břehu, tam Izrael neudělal tu, jak vidíme zpětně, chybu, že nestáhl se vojensky, tak jako se stáhl z Gazy, protože 5-6 a policejně, tam má vysokou vojenskou přítomnost, armády, policie, samozřejmě tam budou stále nové osady na druhé straně, protože tam žije těch obyvatel dohromady téměř 5 milionů, takže je to silnější, ale tam to drží toto křídlo. Ještě to jsme řekli, těch prvních stupech, další 2 miliony Arabů žije v klidu v Izraeli, jako izraelští občané. Všichni neodešli po těch válkách, čili to je zase další entita a tito Arabové odsoudili představitelé útok Hamásu, zejména teda to provedení, to zabíjení dětí, unášení okolí a podobně. Ale také ještě k tomu zpoždění vlastně té případné invaze nebo toho útoku na Gazu, musíme si uvědomit, že Izrael mobilizuje rezervisty, mobilizuje záložníky, údajně se jedná až o nějakých 300 tisíc lidí, mužů. A že ti teď vlastně se vracejí i z ciziny do Izraele, protože taky tady mám pár známých, kteří to dobou už sedí v letadle, že dostali dovolávací rozkazy. Takže to je třeba zásadní rozdíl proti válce na Ukrajině. Jo? Protože jako Izraelci, kteří tady žijí v klidu a v pohodě, prostě když dostanou dovolávací rozkaz, tak prostě jdou. Já jsem se nás chtěl zeptat, kdyby náhodou teda došlo pro ten Izrael k takové situaci, že by se dostal pod tlak jednak Gaze a jednak na tom severu,
a severovýchodě, to znamená, když se dostala do konfliktu s Izbaláhem a se Sýrií, jsou schopni takový Ašef a s Al-Fatahem, jsou schopni takový konflikt dlouhodobě ustát? Já si myslím, že to ne, by to nebyl dlouhodobý konflikt, že by to byl krátkodobý konflikt, stejně jako byla sedmidenní válka nebo jomkypurská válka, ale že to bude o to důraznější, o to intenzivnější a samozřejmě na rozdíl od jomkypurské války Izrael je perfektně připravený vyzbrojením a vycvičenou armádu. V určitém momentu on je schopný povolat tři pětiny obyvatel do zbraně. A má ty zbraně pro ně, což je třeba rozdíl proti české armádě, že? Protože tady podle nějakých statistik velmi optimistických říkali, že by naše armáda byla schopná ubránit jeden okres po dobu asi 2 týdnů. Což si myslím, že je značně nadnesené. Ale přesto všechno může se předpokládat pokus o nějaké teroristické akce, které vyvolají samozřejmě policejní tlak, vyvolají spoustu nepříjemných věcí pro obyvatelstvo, může to skončit zákazem vycházení, může to skončit policejní hodinou nějakou, může to skončit nějakýma pouličníma šarvátkama, které zase odnesou civilisti, ale nepředpokládám, že by tam došlo k nějakému zdlouhavému válečnému konfliktu. To už by se do toho opravdu musela vložit syrská armáda a libanonská armáda, protože musíme si uvědomit, že z Libanonu neutočí libanonská armáda, ale utočí prostě Hezbollah, což je podobná organizace jako je Hamas. Ještě silnější. Možná o něco silnější, ale přesto všechno nemá tankové pluky, nemá prostě letectvo. No, to samozřejmě, no. A možná ještě Československé. A přesto všechno, že na rozdíl od syrské války, že kdy tam docházelo opravdu jako k tankovým bitvám a dělostřeleckým a leteckým soubojům, tak ta by mohla trvat déle. Jenomže Sýrie teď je vyčerpaná občanskou válkou a na to nemá. A Izrael taky spíš si myslím, že ten nálet na ta letiště, že to bylo takové varování, aby si nic nezačínali. A Bašar Asad si myslím, že tohle se tam asi pochopí, kam patří. Protože oni taky s těmi teroristickými organizacemi nemají dobré zkušenosti, protože nikdy nevědí, která se přikloní ke které organizaci, jestli Al-Nusra se přidá k Islámskému státu nebo k Hezbollahu, přejedou do West Bank, do západního břehu. No, takže já si myslím, že jestli dojde k nějakému konfliktu, tak to bude krátký, intenzivní, velmi krvavý konflikt. Ale předpokládám, a to je můj předpoklad osobní, předpokládám, že Izrael právě proto, že jeho města se dostala pod intenzivní ostřelování, dostala se pod skutečně tisíce raket, kterými byla napadena, takže bude chtít vytvořit nárazníkové pásmo nebo proti Hamasu, a zřejmě to nebude dělat ze svého území, ale dělá to z území Gazy, což by zřejmě bylo ta severní polovina pásu až proto válí Gaza, které tak nějak přirozeně tu Gazu půlí. Je samozřejmě otázka, jak prostě ty obyvatele by tam jako dokázali zahustit a zásobovat a prostě nějakým způsobem jako tam udržet život. Ale zase je otázka, jak se k tomu potom postaví Egypt, jestli třeba tu západní hranici Gazy potom by posunuli o kus dál, i to se může stát. Ale fakt je, že Izrael teď ví naprosto bezpečně, že on potřebuje nárazníkové pásmo, aby stížil prostě to bombardování, ostřelování, potřebuje tam vytvořit zemi nikoho, která bude pod ochranou, pod ostřelováním, kudy mu tam nebudou chodit teroristi, a která bude dostatečně dlouhá na to, aby prostě tam jako vykopat 40-kilometrový tunel, není to úplně jednoduché, že jo? Aby se mu tam prostě infiltrovali teroristi na to. Já si myslím, že to je cíl toho, co asi Izraelci se budou snažit teď udělat. Je to tak a vlastně jenom krátce, jak se pan doktor Zimský třikrát, vlastně minimálně třikrát už čelil Izrael útoku v těch válkách, o kterých jsme hovořili ze všech směrů, toho severního, syrského, egyptského,
vždy se ubránil od té doby výrazně, výrazně posílila jeho výzbroj, jeho bojová morálka, technologie. A už tehdy v Rokypurské válce tehdejší šéf generálního štábu Mušer, aby se od začátku nevyvíjel dobře, žádal premiérku Majerovou možnost nasadit jaderné zbraně, nerozpakoval by se to udělat ani teď, pokud by se ale vložili vyloženě cizí státy, Irán, případně Sýrie, také se domnívám, že to neudělá. Bašar nebude na jedné lodi s Erdoganem, který bude po krku 10 let. A, takže k tomu zřejmě nedojde, proto i probíhají asi ty diplomatická kolečka, aby se nezapojil další silný stát v oblasti. Pak by to byla válka s použitím jaderných zbraní. Je předpoklad, že Blinken dřív či později se pokusí Egypt nějakým způsobem motivovat k tomu, aby ty Palestince přijal. Ale kam, do jaké míry, koho a tak dále, to už bude asi na Egypťanech a záleží na tom, jak Američané budou velkorysí. A myslím si, že to je zase taky jediné řešení, asi opravdu posunout ty východní hranice, západní hranici Gazy, západní hranici dál na Sinaj. Jo, a spíš potom bych viděl určité řešení i třeba v tom zásobování vodou, prostě výstavbou odsouvacích stanic, solárních elektráren. Při těch penězech, které šly na válku s Izraelem a i třeba kolik mohl stát ten útok teď v tento moment, tak si myslím, že ty elektráren už tam mohl stát dost. Mm-hmm. Já sázím na přesun části Palestinců do Evropy, bohužel. Radost toho nemám, ale jak znám uvažování představitelů Evropské unie, tak sázím na to řešení. No? Jakože oni řeknou, to je kapka v moři, to už tady máme. No, já si myslím, že nemáte úplně pravdu, protože v Německu teď řeší problém, protože už se tam objevují v domech, kde bydlí Židi, už se tam objevují na tom značky. Značky už si je značkují a prostě zaznívá řada vyloženě antisemitských výrazů, volání po splinování a volání prostě po zásahu právě proti Židům jako Židům. Jo, nikoli proti Izraelcům, s kterými můžou mít nějaký konflikt kvůli té válce, ale že to vyvolá prostě tlak zase antisemitský proti židovským spoluobčanům vlastně. A myslím si, že i vedení Evropské unie je si toho vědomo, že v momentě, kdy by připustili tuto imigraci, imigrační vlnu, takže samozřejmě riskují, že ty protižidovské nálady tam nabudou prostě takového rozměru, že to bude mimo kontrolu. No, je to také otázka času, kdy to bude mimo kontrolu, že? Zase bavme se o tom populačním vývoji. Jakým způsobem ta muslimská populace v Evropě bude nabývat na síle. Takže to je z mého pohledu otázka času. Já bych se chtěl vrátit tomu Hizbaláhu, protože to je zajímavá otázka o Hizbaláhu, protože vlastně Hizbaláh bojoval v době syrské občanské války na straně prezidenta Bašara a v podstatě byl významnou bojovou silou pozemní, která vlastně pomohla porazit jak Al-Nusra, tak Islámský stát hlavně. Což zase ve mně vyvolává dojem, že to budou hlavně ty velitele, protože bavím se o tom velitelském sboru, který musí vždycky kompetentní. Že jak nemáte kompetentní velitelský sbor, tak o to se to všechno nemá. Takže myslím si, že budou perfektně vycvičení, připravení. Takže bych je jako vojenskou silu vůbec nepodceňoval, což asi Izraelci ani nedělají. By tam nepocílali normálně. Takže bych se chtěl zeptat, jestli tedy i ten Hizbaláh, který tam, že to je taky výborně zakopaný na tom jihu toho Libanonu, jestli si myslíte, že je schopen nějakých větších ofenzivních akcí, protože oni asi nemají těžkou techniku, tak by museli fungovat jako pěchota, samozřejmě nemají leteckou podporu, což je také velká nevýhoda vzhledem k tomu, jaké Izrael má perfektní letectvo, vybaven drony. Takže asi za této situace, jak jste říkal, nejsou dlouhodobě schopní vést nějaké ofenzivní akce, když je na takové výpady. Také si musíme uvědomit, že vlastně tím povoláním těch rezervistů ta síla izraelské armády roste každým dnem. Jo? A
těch Hezbollahů si myslím, že není zdaleka dost. No, protože teď v tento moment jako opravdu došlo k tomu, že přestaly jakékoliv politické diskuze v Izraeli, byla vytvořena vláda národní jednoty, celý Izrael se velmi semknul díky tomu útoku, všichni prostě chápou, že teď jde o všechno, teď jde o životy dětí, manželek, babiček, jak ukázali vlastně Hezbollahové při těch únosech, které prováděli. A tak prostě všichni tam mají příbuzní a všichni vědí, že prostě teď je nutný ten Izrael bránit. Jo. Což je docela jako z hlediska morální přípravy těch lidí, protože aby ti bojovníci byli dobří, aby bojovali skutečně s nasazením, tak musí vědět, proč, za koho bojují. A Izraelci to vědí. A to se jedná všech menších, kteří vlastně žijou na tom území toho Izraele. To znamená, i třeba Arabové, kteří tam žijí, že? Ty jsou taky uvedení do armády, ta arabská menšina, nebo ne? To netuším, určitou výjimku mají ortodoxní Židé, jejichž porodnost je vyšší než ta arabská, takže tam jakoby nehrozí to samé, co v Kosovu, to je spíš tak na odlehčení, ale Arabové... Kolik je procent takových ortodoxních? Procent kolem 10%, 10 až 20%, i podle volebních výsledků to můžeme vidět. Teď je to rozhodující síla, byť je to menší strana této vlády. I třeba že v té otázce západního břehu, ta eskalující kolonizace osadnictví je na jejich popud a podle mě bude úplně pokračovat a řešení otázky západního břehu půjde tímto směrem. Prostě donutit, když to řeknu na prodo, ty Palestince buce podřídit a uklidnit v uvozovkách nebo odejít nevojenskými prostředky. Ty poslední otázka, která se vám bude blízká, to jsem si jaksi až ke konci připravil, a to je role Iránu. Tam pro mě osobně je to největší rizikový faktor. Já se velmi obávám toho, že by Izrael nějak preventivně mohl provést útok na území Iránu. Jestli toho se teda máme obávat, že to by mohlo být vnímáno z hlediska Iránu, i když nesousedí samozřejmě Izrael, nějakým způsobem teda Irán se do toho zapojí? Ono to není tak jednoduchý, jo, zautočit na Irán. Protože za prvé je daleko, protože by museli přes Sýrii a přes Irán. A za druhé je hornatý, tam jsou vysoké hory, většina instalací, pokud vím, tak jsou schovány právě v těch údolích, těch horách, které nejsou úplně snadno zasáhnutelné. Jako Irán se taky válčí hodně. Mají za sebou 8 let války s Irákem, jak v pouštích, tak v horách, vlastně za Grosu, tak to je jedna věc. Druhá věc, Irán sám se do toho určitě jako svýma silama nezapojí, protože by ho to stálo příliš mnoho. Já spíš si myslím, že spíš bude ty Hezbollahy brzdit. Což se možná už i děje, protože ta míra jejich zapojení je minimální, když to řeknu. Jo, než aby měl zájem naopak vyprovokovat nějaký ten, jak se říká, all out, všichni, jako široký válečný konflikt, protože ten by mohl skončit skutečně použitím jaderných zbraní a to si nikdo nepřeje, tím řekl. Protože ten princip je takový, armáda má odstrašující váhu, dokud ji máte. Ale v momentě, kdy prostě naženete do války a přijdete o ní, tak prostě ztrácíte jakýkoliv vliv. A Irán chce být šíjickým hegemonem v oblasti. To znamená, že oni budou řinčet zbraněma, budou prostě přes ty Hezbollahy mít spoustu silných proklamací, možná sem tam nějaká výměna střel přes hranice, ale že by šli do přímého střetu, tak jak byla ta sedmidenní válka, to si nemyslím. Určitě ne. Úplně to vylučuje. Irán v moderních dějinách nikdy válku nevyvolal, nezačal. Vždy přicházel a přichází na pomoc, jak v Sýrii, svým šítským soupeřům, kteří v Palestínce nežijí, to si řekneme, to jsou sunité. I to zapojení Hezbollahu je vážnější, navíc má spoustu problémů doma v Libanonu, kde už nebojuje s křeskem jako kdysi, ale se stále silnějšími sunickými libanonskými Araby. Takže jeho cílem vůbec není
územně expandovat a podobně. Teď mluvím teda o Hezbollahu. A ani Iránu nikdy nebylo, takže přesně jak říkám, je to silná ideologická podpora, to ani jinak být nemůže v arabském světě, ale nevsadil bych si na to, že se Irán přímo zapojí vojensky do útoku na Izrael nebo na obranu na Hamásu. To by bylo určitě poslední expanzivní válka, kterou Perzie vedla, byla v 17. století, když Nader Šáh dobyl Indii. Od té doby už se jenom bránili a jenom prostě přicházeli do svého území, ať už to bylo vůči Turkům nebo vůči Arabům, nebo potom na jihu vlastně Balučové asistanci. A ještě jsem zapomněl na jeden element, a to jsou dvě letadlové americké lodi. Takže jsem se o nich zmiňoval, jsem říkal, že tam výkluje americké loďstvo, takže tam jako bude celkem složité se pohybovat teď po tom moři. Co se týče vlastně Evropy jako takový, tak náš momentálně v tuto chvíli problém je to, že jsou určitý skupinky rozsetý vlastně díky teda nelegální migraci a bez kontroly a tak dále, který jakýmsi způsobem vidí vlastně to, co se stalo, jakoby takový povel k tomu, aby se ještě více vlastně dali do toho prozelitismu. Já dám příklad, zrovna dneska ráno v Itálii byli zadrženi dva Egypťané, kteří 40-letý a 50-letý, kteří velmi intenzivně šířili džihad, jsou teda stoupenci islámského státu ISISu a tam jako ve více jejich zachycených, teda policií zachycených, poštovní policií zachycených čatů a různých vlastně těch verbovacích jakoby čatů a zpráv, tak tam bylo dost jakoby psáno, anebo by opakováno, jako že teda je potřeba zasáhnout jakoby nevinné, jako lidi, kteří prostě jsou na okolo, prostě, který nic netušící, davy, děti, ženy, muže, prostě jít na to takto. A to si myslím, že je teda docela problém, dostáváme se tím zase k té nelegální migraci. Když si vezmeme, že ten terorista z Bruselu vlastně prošel i Itálii, jo, jakoby, jako nelegální migrant. A jsme zase u toho, ten, který byl tenkrát v Berlíně, že jo, na vánočních trzích, prošel Itálii jako nelegální migrant. Takže opravdu to je pro nás v tuto chvíli, pro nás v Evropě strašně velký problém. A my už jsme o tom mluvili spolu, Jirko, je potřeba si opravdu dávat pozor, kdo je vlastně kolem nás. Je to tak? Já si myslím, že to souvisí i s tou brutalitou toho útoku toho Hamásu, protože to vychází z toho nařízení nebo z toho komentáře Mohameda, který řekl zase strach do srdcí nevěřících. A samozřejmě to se nejlíp dělá právě terorem, kdy jsou vražděni nevinní lidi, kdy jsou vražděni jenom lidi, kteří jsou ve špatný moment a ve špatnou dobu na špatném místě. A že to je vyloženě jako náhodná záležitost. A samozřejmě účelem je vyvolat strach, jenomže bohužel na druhé straně máme teď nedávné usnesení Evropského parlamentu o tom, že kontroly hranic uvnitř Schengenu jsou nepřípustné, což je naprosto šílené. A ukazuje to vlastně tu utrženost od reality, kterou má vedení Evropské unie, kromě naší vlády. Každý si dělá, co chce, protože samozřejmě je to otázka v první řadě vnitřní bezpečnosti těch jednotlivých států. A já když jsem 10.10. navrhl zvláštní usnesení v parlamentu, abychom uzavřeli východní hranici pro nelegální migraci, tak koaliční poslanci to zamítli. Takže je otázka, komu tato vláda slouží u nás. A samozřejmě
bylo by naivní si myslet, že ti případní teroristé tohle nevidí. No, oni, to znamená, oni vědí, že dobře, když projedou a chytí je tady, tak je vrátí na Slovensko, co oni udělají. Pošlou si prázdný taxík přes hranici, obejdou ten hraniční přechod a tam zase naskáčou do auta a jedou dál do Německa. Já jsem byl v Německu teď po víkendu, tam nebyla jediná kontrola, co jsem viděl, ale oni začali ještě na pondělí s těma stálejma. A jediný, co jsem viděl, bylo jedno policejní auto zaparkovaný takhle prostě stranou té dálnice, ale tam fičely dodávky s zatemněnýma oknama jedna za druhou. Já bych jenom se zmínil to nebezpečí budoucí. Já jsem trošku se nechal inspirovat, nebo jsem stál poučený z toho útoku. Já jsem tady zmiňoval, že byl perfektně přípravný. Ten útok toho Hamasu byl perfektně přípravný. To uznávají Izraelci. A z toho vyvozuju, že jestli budou chtít zaútočit do Evropy, tak to zase bude perfektně přípravné. To nebude žádné, tam někde někoho zabodnil nožem, tam někdo zastřelil dva, to je taková nějaká asi jedna údržba těch jedinců, kteří jsou takové iniciativy. Ano, ano, ano. Ale to si ten velký útok, to bude něco, co nás šokuje. To bude perfektně připravené. Tak bude takhle třeba. A může to být, a oni ho připraví tak, aby prostě tady ten systém, který tady je, ten politický systém se nějakým způsobem složil tím cíleným útokem a oni jako si předali moc. Dřív to neudělali, že dřív Vietnam nahráli, protože když řekli, upozornili by na sebe a dokud nebudou tak silní, dokud a my nebudeme vědět, kdy už jsou silní. Oni určitě posilují, ale my nebudeme schopni, ale nakonec si ukázali, že dokážou překvapit dokonce izraelské tajné služby, dokážou prostě se perfektně zorganizovat, dokážou koordinovaně postupovat. A toto je pro ně děsivé do budoucna. No tak teď v podstatě citujete ten můj článek z roku 2014 o politickém islámu, jakým způsobem ty jednotlivé stupně přebírání moci probíhají. No. Kdy ten teror na ulicích a nepokoje na ulicích jsou vlastně poslední fází předtím, než přerazou moc. No to já to vidím úplně stejně. To samozřejmě záleží na tom, ty státy, kolik vlastně si nechají procentuálně vlastně šířit toto obyvatelstvo. Víte si to třeba Lombardie jsme na 12% a to už je opravdu hodně, tam už jsou ty no-go zóny právě. Jo, a tam už se to panečku organizuje úplně jinak. Taky je to jedno z nejnebezpečnějších měst, protože se tam dějou prakticky dennodenně nějaké věci. A když potom někdo přijde a udělá tak, co se stane potom? No, já myslím, že jsme to probrali, abych to řekl, ze všech stran na základě vědomostí, které teďko máme. Mě ta situace rozhodně nenaplňuje nějakým optimismem. Naopak, jak říkám, protože mám děti, tak se docela obávám. Obávám se už pouště desetiletou dceru samotnou autobusem, protože tady jsou zase útoky u těch ukrajinských migrantů na děti. Jsou tady další možnosti prostě nebezpečí a samozřejmě myslím si, že teď jako vyhledávat nějaká velká shromáždění lidí asi nebude úplně ideální. Ty třeba v tom kontextu, že ta reakce na případný jistý pozemní útok Izraela na Gazu může být právě touto formou, odvetným úderem někde v Evropě. Teroristickým, větší rozsah. Až nám bude řečeno, že vy to pochopíte. No, že je musíme chápat, že to není způsob myšlení a že jsme vyprovokovali tím, že jsme podporovali Izrael, nebo že jsme je nechápali, že oni trpí a úpí v Gaze, kde se nedá žít. Tak jako může, takhle už tady vidím, že prostě je důležité říkat pořád, zjednodušeně, na které straně je zlo, kdo je viník, kdo je oběť. Ještě já bych tady zmínil, ještě bych to je trošku tady jako bolavé místo, já jsem to nechtěl otvírat, ale otevřu to, že někteří naši lidi prostě podporují spíše teda palestinskou stranu než Izrael. Důvodem je to, že prostě nemají rádi stát Izrael, nemají rádi
Spojené státy americké, které je podporují naše vláda, že? Takže z tohoto hlediska jsme taky připravili tento seminář, abychom jasně řekli, jaký máme na to názor. A tak prostě asi ty lidi vyberou, ať se poučí. A prostě jsme demokratická strana, nikomu nenutíme nějaký názor, ale chtěli jsme vyjádřit aspoň názor na nás čtyř, kteří tady jsme, nebo tři, že prostě vidíme to z těchto souvislostí, které mohou ohrozit Evropu a evropskou populaci v nás. No, já bych chtěl říct jednu věc, já jsem jeden z mála, asi v této budově, kdo má zkušenosti s válečnou zónou, protože jsem ve válečné zemi vlastně prožil 6 měsíců. Vím, jak to tam vypadá, takže podobným způsobem to asi vypadá teď v té Gaze. Vím, jaký to je, když je město ostřelované raketama, vím, jaké to je, když nesvítí, nejde elektřina, tím pádem nejde taky topení, nevše voda, věci jsou na příděl. Všechno jsem si vyzkoušel dlouhodobě, protože jsem tam žil jako obyčejný technik, ne jako nějaký privilegovaný voják nebo diplomat. Takže samozřejmě s civilistama na obou stranách hluboce soucítím, ať už jsou to Izraelci, které ostřelují raketama, anebo jsou to civilisté, kteří žijí v té Gaze, ale prostě ta situace je taková, že i ten teroristický útok má jeden z dalších efektů v tom, že vlastně vyvolá vlnu nenávisti proti těm Palestincům en bloc a tím pádem ty Palestince, které by nikdy nenapadlo se spojit s Hamasem, tak v podstatě do toho Hamasu nastrká nebo k ním nastrká, protože jim prostě nic jiného nezbude. Jo? V podstatě to je jeden z hlavních účelů těch teroristických útoků jako takových. A samozřejmě v každém takovémto konfliktu to civilisté na obou stranách odnášejí nejhůř. Že mají mi hluboce líto. Samozřejmě, kdyby bylo možné dosáhnout nějaké dohody s Hamasem nebo vůbec s Palestincema, tak já bych to uvítal. Jenže je tam straší precedens dohody z Oslo, když Yasser Arafat vlastně dohodl to 10 leté příměří, jo, a vrátil se do Palestiny, tak tam se na něj všichni vrhli, jak se mohl spojit s tím velkým ďáblem a jak mohl prostě s nima podepsat tu smlouvu. A on se odvolal na Korán a říkal, pamatujte na smlouvu s Al-Hudejbije. Al-Hudejbija byla vesnice, kde Muhammad podepsal smlouvu s Mekou o tom, že 10 let nebudou na sebe útočit a že budou se moct chodit modlit ke Kábě. A tu smlouvu po 2 letech věrolomně porušil, Meku napadl, obsadil, vyvraždil. A stejným způsobem Arafat smlouvu s Oslo porušil po 8 letech, nikoliv po 2 teda, potřeboval víc času, aby nabral sílu, a zahájil druhou intifádu. To znamená, že tady je precedens porušení smluv jako takových. A to samozřejmě snižuje věrohodnost jakékoliv dohody, která by mohla být udělána. My jsme zapomněli na to, že jak Hamas, tak Fatah mají širokou podporu mezi těmi civilisty. Samozřejmě ne 100%, ale vysokou. Viděli jsme to jak ve volbách, tak po každém teroristickém útoku na Izrael. Ulicích, mladí, staří, jejich evropští soupeřovci, jejich vina je nepopiratelná také. Absolutně obrovská manifestace v Miláně, všichni zahalení, skoro všichni zahalení, co se týče žen, že jo, muži, a všichni prostě tam podpora jednostranná, s vykřikování hesel, ale nikdo z nich se do Palestiny nechce vrátit. To je zajímavé. Přesně. Podobně za každá. Z Milána se křičí zatím. Podobná je rovna i některých arabských států, které Palestince léta podporují, podněcují, vyzbrojují, ale neberou je a mohli v roce 68 už mít otázku vyřešenou. No a pak se samozřejmě mezi ně zapojí i evropští aktivisté, že a tak dále. Takže jsme zase u toho
No a tam je zase druhý precedens, o kterém vypráví Bridget Gabrielová, což je libanonská křesťanská aktivistka, která vypráví na svých přednáškách, jsou na YouTube s českýma titulkama, vypráví, jakým způsobem vlastně probíhal přerod Libanonu z multikulturní, svobodné, demokratické, krásné země do pekla občanské války a jak aktivisté levičáci podporovali muslimské radikály, když demonstrovali a žádali svá práva a když je konečně získali a potom začali provádět čistky, kdy chodili dům od domu a prostě vraždili je, tak si divili, proč je vraždili, když jim pomohli a odpověď byla, všichni jste jenom prašiví psi a nezaslouží to, než umřít. To je Nassim Taleb, co napsal Černolovu. Ona o tom mluvila taky, že vlastně každý den, bylo jí 10-12 let, každý den, když šla spát, tak se oblíkala do svých nejkrásnějších šatů, aby kdyby jí zabili a nesli jí jako na pohřeb, tak aby vypadala hezky. Yeah. Jo, což ty precedenty tam jsou, které jsou varující. A jenom pitomé se nepoučí z historie. Přesně, a jenom krátce bych zmínil, to je sice zdroj, který je historicky vzdálenější tohoto i jiných podobných konfliktů, jsou necitlivé a nebezpečné zásahy velmocí do poměrů v těchto státech z toho hlediska, jak se třeba rýsují a ustavují hranice, že nutili a nutí, ať už v Evropě nebo na Blízkém východě, žít v jednom státě naprosto nesourodé etnické skupiny, náboženské. Vidíme, viděli jsme to v Kosovu, v tom, když se dělal Sovětský svaz, že zůstali Rusové v pozici bezprávných menšin ve spoustě zemí. Nemohlo to dopadnout dobře. Všichni nebo spoustu poučených lidí varovalo. Nelpěme na administrativních vnitřních hranicích narýsovaných u kulatých stolů. Rozdělme ty státy etnicky, mysleme na to, co bude den poté, když se stanou menšinami nesmířitelnými, historická rezidua, válečná, jiná. I tam jsou ty kořeny. V Libanonu, Palestíně i jinde. Tak na mapě Středního východu je to vidět úplně nejlépe, tam jsou ty hranice opravdu podle pravítka udělané. Mapa Jordánska. Dobrá, já děkuji všem účastníkům, pan doktor Vladimír Zlínský, inženýr doktor Tomáš Doležal, Monika Pilony, která nás odlažila svojí přítomností. A Jiří Kouza. Takže příště se doufám, že to bude veselější téma. Děkujeme za pozornost. Nasledanou.